zlepšovat nebudeš, ty smrade. Zatracený ženský, nešejte na mě. Co bych nevydržel ani minutu. Co? No tak co? O co jde? To zkusíme. Od teďka se nehádám, od teďka se sázu. Taky prosím tě, tak si zacpí nos, nosí dírky si zacpí. Tak si zacpu nos, to je takový problém, mě to je jedno. Připravit. No, ona se usmívá. Usmívá se. Že kdyby mi krstli vařící olej do ksichtu, tak se ona bude co? Bude se smát. A přitom je to tak jednoduchý. Mělo tady být jemné, něžné C. A co jsme slyšeli? Místo toho? A prznitelka se usmívá navzdory své podprůměrnosti a oci na očích se tahá s největším exotem okolí. To byste jí mohli uklout a stejně bude hrát.